Tak co, je tu někdo? Já vypisuju, pojďte, pojďte, jdeme slavit ty moje narozeniny, jdeme chlastat. Jsem měla, mám úplně, nevím proč, high, jsem úplně high. Asi proto, že mám ty sluchátka a poslouchám hudbu, tak jsem úplně z toho vyhypovaná. Nasazuju si brejle a prostě jdeme pařit, jako. Jdeme slavit ty moje narozeniny, protože ty brejle jsou tak super. Mámo. Vy tady sice nejste, já jsem vám jako avizovala, psala jsem. Ale já to asi ustřihnu, tady to upiluju a budu nosit normálně ty brejle, jen tak bez skel, protože jsou prostě úplně boží. Nevím, jestli by se tam nedali nějaký skladat, ale asi ne. No tak, děvčata, jsem si říkala, jako, že začneme první kolo těch mých narozenin, jo. Chlastám kolu. Není tam viska, jako jo. Protože je tam málo tý koly. A to je ta moje denní dávka. Víte, jak já piju tu naředěnou kolu. A tak jsem si říkala, jako jsem v ketóze, kolu nemůžu, jo. Ale zatím jsem furt v ketóze, včera jsem ji i pila. Já prostě musím jednu velkou sklenici denně vypít, jinak jsem vyřízena. Ale jenom teďko, jak začne jako letní období, v zimě to nemám. To prostě kolem 16:00 a už musím. Tak děvčata, ještě vám chci něco ukázat, jo. Takhle to teda jako asi moc hezky nevypadá, jo. Ale sledujte, jo. Muffin. Normálně muffin, jo. Ale masíčkové, jako maso. To jsem zkusila dneska poprvé. Ráno jsem to viděla na YouTube, tak jsem to hned zkusila. Bože, já to snad musím ukousnout tady před váma. Je to tak chutná. Úplně primitivní. Ale bože, já bych asi to mohla žrát jako furt. Taky budu. Hned jsem mi chudala 12. Má je úplně fakt primitivní. Vezmete si formu na muffiny. Tu silikonovou, nebo jestli máte jinou, já nevím. Já mám tu silikonovou. Mám na 6 muffinů, jo. Lepší by bylo samozřejmě hovězí, ale já jsem koupila vepřový a Jošik mě hned zjebal, na co jsem koupila mletý hovězí, že to je na prd. A já, teda ne, mletý vepřový. A on mě hned zjebal, že to je na prd, protože proč jsem to koupila. Tak já říkám, jak já si zkusím z toho udělat ty muffiny. Takže, vezmete tu formičku, prostě do ní kydnete trošku toho mletýho masa, takhle to jako vymačkáte. Já jsem to osolila. Dala jsem si tam kousek sýra a na to vykydnete celý malinký vajíčka. Jsem teď dostala od mladých slepiček, ty mají malý vajíčka. Tak jsem tam do každého toho muffinu frkla jedno to vajíčko, malý. 200 stupňů strouba. Frkla jsem to tam na 12 minut a vylezlo z toho tohle. Akorát tohle to je připálený žloudek. A Jošík jeden snět a povídá, je tam nějaký kus plastu. A to je tenhle žloudek, on se takhle připálí a on fakt normálně je, vypadá normálně jako plastu. Ani nejde snad ukousnout. Úplně ne, no. Ale jako pak se to dá rozvíkat. A hrozně mi to chutná. Opět hrozně. A z toho půl kila jsem jich udělala 12. Myslím, že by to jedli i děti. Je to fakt dobrý. No. A říkala jsem si, já jsem hrozně dobrou náladu, protože totiž už zase tady naši ty inteligenti vedle, už začíná sezóna, jo. Oni prostě ne, aby přijeli a dali nažrat těm ovcím a těm husám. Ne, oni přijedou, stoupnou si před barák a jsou schopní se nám povídat ho půl hodiny a my půl hodiny tady posloucháme ten řev. Tak, aby ho neslyšela, jsem si říkala, tak já si pustím svůj řev. Takže jsem se tady okouřila jako svůj řev, tak, že mě to úplně ostoje. Já tady pak skáču a pařím, jako to je úplně moje nejmilovanější hudba. To je Velfár, holky. Velfáre. Je, já nevím, jestli ještě existuje. To byla v mých dobách diskotéka v Japonsku, v Tokiu, která dělala jenom after hours party. To znamená, že se začalo pařit v 6 ráno. Takže jste do 5 do rána kalili někde jinde, pak jste si šli dát třeba nějakou snídani nebo něco a pak jste v 6 hodin nastoupili fronta kilometrová, protože šacung kvůli drogám a tak. Tak jste nastoupili do fronty. A pak jste vlídli do Velfár. A Velfár, když jsem tam byla poprvé, jak jsem měla hookout, protože tam se vejdete, tam jsou všude jako šatny, kabinky a tak, protože tam prostě přijdete třeba takhle a převlíknete se do nějakého pořádného trans
transparty hadrů prostě do nějakého pořádného vohozu a jdete pařit. Nebo že jo, když má někdo třeba, já nevím, chudá, kde třeba do práce a zrovna chtěli do práce nebo něco. No, mámo, paříme, no konečně jste tady. Tak, aby si tam mohl dát třeba baťoch a věci, tak si to tam zamkne, normálně třeba jako v posilovně. A pak vlezete do vejtahu. Já, když jsem tam byla poprvé, tak jsem samozřejmě čekala, lezu do vejtahu, jedeme nahoru. A on jede dolů. A jak mi to spadlo, jak to je pro každej poprvé, když tam já ten vejtah se pohne jako dolů, tak to prostě vás úplně rozhodí. No a teď jedete dolů a tam je prostě obrovská a jede to. A jede to. Třeba do jedný. A v jednu já v půl druhý jsem přišla domů a skákala po baráku, až zase do večera, než jsem potom teprve odpadla. A jsem si to tady pustila, kouřila jsem to úplně na nejvyšší hlasitost. Takže to se prostě klepe celý okolí. A říkám, já to potřebuju přetlumit, nebo bych byla ve stresu. A tak jsem se rozkulila u toho bazénu. Akorát mě bylo líto, protože naše kokínka se bála a někam utekla. Doufám, že přijde a odpustí mi to. No a pak já jsem teďko začala zase. Já jsem měla takový zvyk jeden čas, že vždycky večer jsem si pouštila hudbu do sluchátek a já miluju prostě ty starý odrhovačky z mýho dětství, nebo prostě takový jako... Já jsem duhová víla a co jsem já, mám pohled do slunce, máš takovýhle asi pouštím do toho, jo. A teď já tady po baráku prostě běhám a zpívám se, mi to hrozně dělá dobře. No a tak jsem si říkala, ty jo, takhle mě mi dobře. A to jako přijela stuartovna, jo, děvčata včera, chápete to? To dělá ta ketóza, fakt. To prostě ty hormony tak srovná. A jak nemáte žádný, jak právě jsem to říkala dneska, když nemáte v žaludku žádný ty kynoucí sračky, ty kynoucí chleby a takový, tak to je úplně něco jiného. Vy jste mě takhle v životě neviděli jinak, že jo? Tak Coca-Cola prostě, to je na ketózu zabiják. No, a co jsem to říkala? Proč jsem začala o tom Tokiu? Jo, že takže jak jsem se jako dostala k tomu. No, tak jsem si do tady toho druhého mobilu dopravila nějaký ty vaše otázky, jo? Nebudem tady dlouho, jo, děvčata, ale v 8 hodin půjdu za miláčkami, nebo tak nějak, abych vás tady dlouho neotravovala. Kdybyste jako se mnou chtěli mluvit, jo, tak vám budu vděčná, protože dneska se mnou od rána nemluvíte, tak víte, jak mě to hrozně baví, jo. Ukázala jsem vám i mafiny, kurňa, tak se proberte. Tak, a teď jsem si tady ty vaše dotazy, co jste na mě měli, jo. Tak, čím bychom začali třeba? Tady koukám, litujete něčeho v životě? Udělala byste něco jinak? To je dobrá otázka, holky. V životě jsem ničeho nelitovala. Jo, dobře, jsou věci, které jsem třeba řekla, ale jsem blbá, to jsem neměla dělat, nebo tak. Ale ne, že bych to jako litovala, jako třeba, že jsem jako strašně dobrýmu kamarádovi fakt jako půjčila prachy a 150 tát, co jsem tam zahučila a tak. Sleduji, ale nemohu psát, cvičím. No Petruško, tak přestaňte cvičit, ježišmarja. No, to je party moje narozeninová opožděná. Tak jedem. Přestávám cvičit a píšu. Nebo to nadiktujte, kdo umí diktovat. Tak, a tak to jako ne, ale zjistila jsem teďko, jak mi to vždycky nasvítí. Takhle bych se mohla, ne. To bych se mohla dávat před sebe místo světla, no má ten mobil. Ale teďko jsem zjistila, že jedinou věc v životě lituju, a to bych se rozbrečala, že jsem si ty koně nepořídila před 10 lety, protože já jsem o tom před 10 lety, možná i víc než před 10 lety, furt jsem o tom mluvila, že jednou všechno prodám, odstěhu se na vesnici, koupíme si koně a dožijeme tam. A asi, nevím, asi to bylo jenom, že jakože to byl takový, tak mně to přišlo něco tak strašně vzdáleného, jakože já bych mohla mít koně, protože jsem vám říkala, že pro mě, když měl chlap Ferrari, nebo já nevím, prostě ten měl tamhle půlku vlastního města, měl zámek a já nevím, co to je, ten Francouz třeba, jak mě koupil ten by, jak jsem vám říkala, tak ne, ale jako kdyby mi řekl, že má koně. Tak, to bylo něco jiného. A až vlastně díky tomu inzerátu, já nevím, to se nám vyprávěla tu story. Prostě jsem prodávala takový ten velký míč, jak se na něm jako sedí a to. A
nějaká ženská si ho chtěla přijet koupit a řekla, že jako ráno nemůže, že to dělá zvířata. V tu ráno já jsem viděla, říkám, vy máte koně. No, jak to víte, já nevím, jak to vím, prostě já věci vím. A to jsem vám už říkala, tak jsem tam začala jako jezdit, začala jsme tam s Jošíkem jezdit, Jošík tam vlastně poprvé v životě si sednul jako na koně ve smyslu, že trošku s ním běhal po jízdárně, jako ve smyslu, vysedá se takto a tak. No a od toho už nebylo, a tam jsem pochopila, že když může tahle paní mít koně, tak můžu já mít taky koně. A to je jediný, co já bych, čeho v životě lituju, že jsem si je nekoupila dřív a to lituju fakt jako hodně. Že prostě jsem mohla daleko víc toho života žít pro ně. No, ale nevadí. Mám je aspoň teď. To mě úplně dostalo. Tady zrovna mám koňský pamusek. Vy vidíte mě dobře. Já jsem nechtěla rozsvětlit to velký bílý světlo, protože mě přijde takový dramatický. Tak to mi píše. Jo, Petruška. No, tak jediný, kdo mi napsal, je Petruška, že nemůže psát. No, tak to opravdu. To mě opravdu potěšilo. Zase tak světlo. Tak. Pak jsou tady jako otázky třeba. Jakou nejlepší radu jste v životě dostala? To vůbec jako nevím. Jo? Nad tím bych musela si nevím, jak dlouho přemýšlet. Máte ještě nějaký nesplněný sen? No, v současné době ne, no. A to je takový vždycky, když mám jako nějaký období v životě, kdy nemám nějaký jako sen. To je šílený, jak se tady po světu. Ale takhle je to dobrý. Tak, když nemám jako nějaký úplně sen, tak kdybych neměla kluky, tak by to byl takový, jakože ten život by byl prostě takovej jako o ničem, protože to bylo vždycky, to je naš, nebo pro mě vždycky bylo na životě hezký to, že mám právě nějaký jako sen, nějaký prostě takový, jakože na něco se prostě můžu těšit, na ně, že můžu pracovat, něco můžu prostě budovat. A teďko tím, že mám kluky, tak pro mě to je prostě úplně jako splněný sen. Že vlastně to. Ale jediný co by mohlo být, že by se mi líbilo mít prostě dům, kde by kluci měli v nějaký jako obrovskou louku. Něco velikýho, kde by si mohli prostě, co by nevydupali tak jako, měli by tam jako hodně trávy. A my bychom tam byli jako hodně daleko od lidí, ale ne zas tak daleko, aby jsme byli jako úplně sami. Jako já bych chtěla být třeba na samotě, ale asi to by bylo asi lepší, kdybychom měli jako velkou rodinu prostě, no. Což teda úplně nevím, co by mělo být, jako jo, protože velká rodina je, když jsou dva rodiče a hodně dětí teda jako by nesmělo nikdy odejít z baráku, což je úplně nesmysl, že jo. Takže tak. Co ještě bych měla nesplněný sen? Jo, jako ještě tak možná bychom přihodili, že bych chtěla mít tu postavu, jak jsem vám možná někdy ukazovala, když mi bylo asi 30. Tak to taky, no a tak na tom už pracuju, že jo. I když dneska jsem jako tady takhle šla a říkala jsem si, že vlastně jako nepotřebuju mít takovou postavu, že asi jenom mě prostě vadí to, že jsem nikdy nebyla zvyklá mít jako velký břicho, protože jsem říkala, jsem měla opravdu od přírody fakt jako buchty na břiše, od přírody. Si pamatuju, a myslím, že jsem vám to už taky jednou říkala, že já nevím, kolik mě bylo 34 nebo tak. A šli jsme s Jošíkem a ještě s jednou Japonkou jsme šli po Staromáku a přišel ke mně nějaký cizinec. A já měla nějaký krátký triko, asi zřejmě. Nebo nízký kalhoty. Jedno z těch variant. Nebo krátký triko, ještě nízký kalhoty. A přišel ke mně nějaký cizinec a anglicky mi prostě říkal, že jakože se strašně omlouvá, ale že prostě v životě neviděl nikoho, kdo by měl takovýhle břicho. Co jako dělám? A na to se mě všichni ptali strašně často. Co jako dělám? A já jako nic nedělám. S tím jsem se jako narodila. A já jsem vždycky byl, prostě měla, že jo, prdel a stehna. No a teďko najednou mám to břicho, a mi to prostě přijde jako nikdy jsem to neměla, mi to přijde divný. Tak máme tady. Tak Ferrari má koně ve znaku, tak aspoň něco. No, ale Ferrari je dobrý, tak jako někam do Monte Carla. Tam jako jezdí, hele, fakt jako tam snad každý druhý auto, ne-li první je Fero. A mě to nějak nikdy, to už když, tak pak něco jiného. Mně se třeba vždycky líbily Pontiaci v Americe. Sportáci.
Já nevím, jestli Ponty, jak je i nesporťák. Já jsem vždycky viděla jenom sporťáka. To se mi třeba líbilo. Tak a teďko. Můžete nám vyprávět o konicích, o nákupech v Tokiu nebo v New Yorku, nejoblíbenější zážitky na Bali, kde jste se potkali s Pájou. To je jednoduchý. Pája je moje studentka. Pája kdysi u mě, jsme se snažili dopočítat rok, úplně nevíme, kdysi u mě byla na výcviku v Kolíně, ještě v tom mém domě. Úplně přesně, i málo lidí si pamatuju jako takhle úplně detailně, ale Páju si pamatuju, protože Pája prostě si takhle sedla, myslím, po mé pravici, měla guest šátek takhle obrovský, co jsem sedla a pořád jí byla zima. A pořád jí byla zima, a pořád jí byla zima, a pořád jí byla zima. No. Ale nepamatuju si už, jak se to stalo, že jsme se takhle jako přiblížili. To úplně nevím, to si musím zeptat. Já vím, že my jsme tam byli jako, byla Pája, Magi a Verča, a oni bydleli vždycky spolu, byla taková banda a já nevím, jestli mě pozvali na večeři nebo něco. Tak já jsem, jakože jo. No a pak jsme takhle jako začali chodit ve čtyřech a pak se asi vyselektovalo, protože Magi bydlí ve Zlíně, to je strašně daleko, takže jsme tak jako zůstali Magi a Verča, že jsme se občas i viděli. Třeba než jsem koupila tuhle chaloupku, tak vlastně Magi, teda ne Magi, Pája a Verča, tak Pája s Verčou a ještě Páji dcera, malá Lujka, mama, maňka, ještě Lujka, no maňka, možná jí bylo 10 nebo 9, tak tady za mnou se přijeli jako podívat a Pája konstatovala, že tady budeš šťastná. Zatímco moje máma mi řekla, dávám ti 2 roky. A jakože prostě to tady začnu nenávidět, tu vesnici a tak. Pája mě evidentně dobře zná. Tak pak tady je, co pořád vyrábí Jošík v ateliéru? Tak Jošík pořád v ateliéru vyráběl všechno možný. Viděli jste ty kočky třeba? To jsem vám ukazovala, když jsme dělali obývák, tak jsem vám ukazovala ty nahý kočky. Ukazovala jsem vám hlavy Angelina Jolie, ale to je jako, to neudělal on tu hlavu, ta Angelina Jolie to koupil, vydražil to na aukci v Americe, to je prostě její opravdu odlitek, když v Hollywoodu berou odlitky obličejů kvůli různým filmům, kvůli různým maskám, tak občas se to dostane ven, tak to vydražil a potom udělal několik takových hlav. Dál dělá samurajský zbroje, většinou je rekonstruuje, někdy je asi, mám pocit, i vyrábí jako z ničeho, a hodně se soustředím na samurajské masky a samurajské helmy, nebo dělá kapotáže na motorky speciální nějaký, jako třeba někde z minulého století a podobně. A tak. A nebo vyrábí, to jsem vám přece ukazovala taky loni, jak vyrobil takovou tu nějakou příšeru, jak les s tím ze stodoly a tak. A, prostě tak, no. Tady je, natočíte někdy, jak cvičíte jogu, taky bych chtěla začít, tak mě to celkem zajímá. No, můžu asi něco, kousek, akorát, tak já to můžu postavit, takže to jako paní učitelce nebude vadit, že tam nebude jako vidět, ale úplně nevím, jestli mě uvidíte cvičit jogu, budete chtít pořád začít, já myslím, že spíš ne. Asi jste už říkala, co vás přimělo odejít z Prahy na venkov a pořídit si koníky, ale já u toho nebyla. No já jsem se odstěhovala na venkov kvůli koníkům. Ne, že jako něco mě přimělo jít na venkov a pořídit si koníky. Ne, já jsem, teda jsme definovali, že ano, chceme si koupit koníky, no tak já jsem koníkům nejdřív koupila dům, aby koníci měli kde bydlet a my jsme se přistěhovali s nima, teda k ním, protože my jsme se přistěhovali jako sami nejdřív a pak jsme teprve scháněli koníky. A už to jako skoro vypadalo, že prostě mít nebudem. A pak se objevil prostě Joeyček a jeli jsme se na něj podívat a jeli jsme se na něj podívat po druhý. A pak už nám ho přivezli. A pak tady koukám, je jednoduchý. Kdo ti dal přezdívku Cindy? Vy, kdo jste to slyšeli 50krát, tak si to poslechněte ještě jednou. Když jsem nastoupila na Gimple ve 14 letech, tak první hodina angličtiny spočívala v tom, že se učitelka ptala, jak se kdo jmenujeme. A buď nám ty jména jako přeložila do angličtiny, nebo nám dala něco jako přibližně. A já jsem jako Sidonie, Sidy, mě říkali Sidy, protože Zdeňka je na Slovensku je Sidonie 23. června. A takže ona mě jako Sidy pojmenovala. A mě vlastně celý gympl říkali Sidy. A potom někde, protože já jsem potom dělala v Čedoku na Příkopech, a tam někdo jako si myslel, že to je, že se jako přeslech nebo něco, že to není Sidy.
A prostě to opravdu jako na Cindy a už mi vlastně zůstala Cindy, ale se S. Jako. Tak. Je tady ještě. Cindy, jaké procento mužů navštěvuje tvé kurzy? No. Řekla bych tak 3. Jaké procento navštěvuje? Jako bych řekla tak 97% ženský a 3% mužů. Neříkám chlapů, protože si myslím, že chlapy jako na tyhle kurzy fakt nechodí. Kolik let měla nejstarší účastnice? To vůbec nevím. Vím, že nejmladší měl 14, teďko myslím, a to jako Pája mluvila s maminkou a konstatovala, že jako jo, v pohodě. A já jsem řekla, už nikdy víc prostě. Může to být extrémně inteligentní, může to mít IQ 170, může to být člen menzy, ale ve 14 je to prostě furt dítě. A hodně velký dítě. A tím, že to je takhle chytrý a má to velký ego, tak je to ještě větší dítě než normální dítě. Scházíte se třeba se spolužáky ze střední nebo základky? No, dřív jsme měli srazy třídy, pak jsme už neměli. A když byl minulej, tak já jsem zrovna byla asi v Japonsku, předpokládám. Takže tam jsem nebyla. Ale ze základky jsme měli jednou a na tom jsem byla. Jsi věčně hubnoucí nebo se v jídle neomezuješ? V jídle se neomezuju a někdy jsem jako hubnoucí. Jako takhle, já bych chtěla být hubená, ale nechci se omezovat v jídle, takže někdy mám jako, že na to hážu úplně bobek a někdy si říkám, jako, že bych zase teda jako chtěla být hubená. No, ale jako v jídle se neomezuju. Ne, to ne. To jako mě nebaví. A hned pod tím je stále stejná, ptala se Micka, Micka 2.1. Tak Micka 2.1 se ptá i, jaké jídlo máš nejraději a co nesnášíš? To je těžký. Ty. Nejraději mám asi kakao a rohlíky s máslem, bramborovou kaši a asi šču. Šču je taková japonská bílá polívka. Tu jako miluju. No ale i Jošičko, nebo jako hamburger Jošičko vymiluju. Karáge taky, to je těžký. Já nevím, asi kakao a rohlík s máslem. To mám totiž od malička. Já jsem jako dítě prostě, když jsem neměla jako každý den kakao a rohlík s máslem, tak to by bylo jako zlý. To jsem mohla mít prostě k snídani, k obědu, k večeři a asi bych furt tak mohla. A bramborová kaše, no tak to je taky jako držák. No. To bylo taky. A co nesnášíš? Hele, nesnášela jsem kari, dokud jsem si to neodťukala. Mně jako nevadilo kari jako takový, ale ten smrad. A já jsem si ho potom odťukala. A od té doby pořád přemýšlím o tom, jestli to kari přestalo smrdět. A nebo... No ne, jako... Jestli to tak, jestli jako to kari jako jenom nějak nezměnili, jo? Že už jako není cítit vůbec. Jako. Protože to bylo, hele, když moje tchýně v Tokiu vařila kari, tak já s tím mým rypákem upířím, jo? Že cítím až o dvě ulice dál, tak já fakt normálně na konci ulice už jsem věděla, že vaří kari. A vždycky jsem přišla, odevřela jsem dveře a jsem, fuj, zase ten smrad, zase to kari tady smrdí. V životě bych to nevzala do huby. Pak jsem si odťukala ten smrad a jako od té doby ho jím úplně jako v pohodě a vůbec ho ale jako právě necítím, nebo jako cítím, ale vůbec tam necítím ten divný pach, jako který předtím vlastně mě udržoval od toho, abych to jako nikdy nejedla. A co nesnáším, tyjo, já jediný, co asi nesnáším, je menta liquirizia, což nevím, jak se česky řekne, ale mám pocit, že to je jako takový to pendrek. Jak? Je to prostě jako druh mentolu asi, jako menta liquirizia. To je lékořice asi možná? Asi, možná. Takový černý? No tak to bych se... A jinak já nemyslím, co nesnáším. Co nesnáším. Kromě vajec, to je jasný, starý, dobrý vtip. Ty jo, kdybych se na něco vzpomněla, co nesnáším, tak vám to jako asi napíšu.
Nikdo se mnou nemluví. Ne, že jo. Tak to ukončíme. Co? To mě, víte, že mě to nebaví, když nemluvíte. No. Tak to jsem to hodně zodpověděla. Je to pravda. Je to pravda, tak to ukončíme. Mě to nebaví, když nemluvíte. Se tady snažím. Ty jsi takový můj Jan Kraus v sukni. Ó, Micko, děkuju, to je krásný. Já totiž jediný, kdo mě rozesměje, a to fakt holky nepřeháním, mě opravdu rozesměje jenom Jan Kraus. Já na cokoliv jiného se můžu dívat, všichni se jako smějou. Ale u Jana Krause učurávám furt prostě. Já ho miluju. A ještě píše Micka, že ježiš, to je všecko od Micky tady skoro. U tebe nemám pocit ztraceného času, naopak se vždycky těším na video. K narozeninám ti přeji mnoho štěstí, hlavně zdraví, ostatně se samozpraví. No to zdraví se mi trošku podělalo, no, na ty narozeniny. Ale, to jsem vám chtěla říct, jo, dneska mi přivez pán mrkev. Nevím, jestli už to zaznělo, ale kolik je Jošíkovi? Jako mě, teda jako takhle, on je o 4 měsíce starší, takže já jsem s tím měl jako velký problém, když jsme spolu začali, že takhle starýho chlapa jsem nikdy neměl. Aby to bylo starší než já, ježišmarja, to jsem trošku z toho byla vyschýzovaná, ale pak jsem to jako překousla. To znamená, že je mu vždycky 52 o 4 měsíce dřív, ne vždycky 52, vždycky je mu to, co mě teď bylo, tak je mu o 4 měsíce dřív. Takže jemu je 52 a 4 měsíce a mě je 52 a co, 10 dní, 20 dní, 14 dní. Co tady ještě máme? V Tokiu nejde, já mám vždycky strašně zaujímavé, začnete mluvit o Japonsku a životě v Tokiu. Nejde mi o vaše soukromí, ale o nějaké zajímavosti. Moje soukromí je celkem věc veřejná, bych řekla. No, ale na nic se vlastně paní neptá. Já mám jednu velkou otázku, vždycky mě strašně zaujme, když začnete mluvit o Japonsku a životě v Tokiu. Nejde mi o soukromé, ale o nějaké zajímavosti. O žádná otázka tam není. Takže nevím, na co bych odpovídala. Toto už jsme odpověděli. Kebyste mali pozvat na večeru 3 lidí, živých alebo mrtvých, kdo by to bol okrem Johnnyho Deppa? Nevím, jestli ví Johnnyho Deppa. Tyjo. Koho bych chtěla pozvat? Na DJ Cindy. Jo. Jak DJ Cindy? Jo, že vypadám jako DJka. Jo, no, prostě moje sluchátka s těma, já chodím furt. Jako DJku asi bych dělala DJku. Nevím, jak na to, ale asi bych dělala. Myslíte, že bych mohla dělat DJku? A jestli by mě tam jako, jestli bych víc nekecala do toho, než jako tam. Vaše oblíbené jídlo, jo? Aha, to už jsem zodpověděla. Co se vám nejvíc líbí na Japonsku a co naopak nejmí? No, tak to necháme jako samostatný večírek. Jestli se někdy špatně rozhodla a litujete něco, co jste udělala nebo neudělala. Tak jedno, co jsem neudělala, to už jsem říkala. A jestli jsem se někdy špatně rozhodla. Vybule aj. Kolik jste měla vážných vztahů? Kolik jsem měla vážných vztahů, jo? Čemu říkáte vybule vážný vztah? Jak dlouho to má trvat? Vážný vztah jsem měla asi 1. Počkejte, to jako počítám, jo? 1. To bylo moje první manželství, můj první manžel. Pak jsem měla, asi bych řekla, Massima. To bylo vážný. To byl můj plavčík italský z pláže. Jo, ještě předtím jsem asi měla Kolina. Jo, to jsem měla Kolina několik let. Pak jsem měla Massima několik let. No. A ve 30 jsem potkala Jošíka. Ne, otázky na tělo jsou nejlepší, ne? Tak asi takhle bych asi jako vážný vztahy. No, já nevím, jako, jaká je definice. Cindy, ty bys byla skvělá DJka. Úplně si to umím představit. Já si taky umím představit, jo. Ale právě nevím, jestli by nebyl problém v tom, že bych do toho asi hodně kecala. No. Začíná mě bolet břicho, děvčata. Asi si budu muset vzít nějaký doping. Co jsem o těch vztahů, no já nevím, jako co úplně, asi tohle bych řekla, že byly jako vážný vztahy. No.
Tak, co tady ještě? Ty tři lidi, jo? Ne, ani nevím, jestli by Johnny ho nepachtěl pozvat na oběd. To bys nám měl pozvat mě, ne? Já mu budu platit oběd. Coco Chanel určitě. Coco Chanel určitě, ale no nevím, jestli bych to vydejchala potom ten oběd. Koho bych já byla? No, tři jenom, jo. To je málo. To se musím nad tím zamyslet. Coco Chanel určitě, že? To je jasný. To asi záleží. Co zrovna by mě v tu chvíli, v tom v životě, jako v, co zrovna, že já mám, že jo, v životě mě zajímají různé věci. A když mě třeba zajímá, já nevím, když bych řekla, že tak jsem ponořená do studia třeba ketózy, řeknu třeba, tak si půjdu chtít na oběd jít s někým, jako, kdo tomu rozumí třeba. Jo, takže to by asi bylo ovlivněné nějak tím, s kým bych chtěla jít na oběd, já nevím. To nad tím musím jako přemýšlet asi. Cindy, kolikrát denně teď jíte, když jste v ketóze? No jo, furt stejně dvakrát. Teď tam to dávám do příběhu. To je jako, když něco jím, tak to tam dávám. Teď už tam nedávám to ranní kafe se smetanou a s kokosákem, protože to už jsem vám psala, že to prostě každý ráno, řekněme, v 5 hodin stanu a v 5:30 si dávám prostě to kafe s tím kokosákem a se smetanou. Dneska jsem vám dávala, k obědu jsem měla dva buřty a ty dvě. Yakitori, vlastně to je prostě kuřecí maso na špejli a na tom je taková speciální japonská omáčka. A teďko jsem měla, kolik jsem sežrala těch muffinů? 2 ty muffiny, anebo 3 jsem sežrala? Já nevím, že u toho ochutnávání toho prvního, vlastně nevím, jestli jsem sežrala 2 nebo 3. A teďko jsem byla před chvílí na záchodě a měla jsem ketonů ještě víc. Měla jsem to úplně tmavě růžový, což znamená, že tam je těch ketonů prostě mraky. Ale to ještě neznamená, že to je jako, to může být, že ještě tělo je všechny nedokáže zpracovat, že ještě prostě třeba všechny nevyužije. Jo? A chystám se, řeknu vám teda jako, že začít ketózu před stuartovnou je dobrý, protože jak vidíte, tak stuartovnou zvládám úplně, jako to není u mě normální, jo, abych prostě dojela pro mámu, tady dovezla jí zpátky, dojela jsem pro mrkev, přijela jsem zpátky, nasedla jsem koně celou výšku 1,5 hodiny, kromě asi 20 minut, kdy se kluci živili trávou, tak jsem byla buď v klusu nebo ve cvalu, jako jo, dost jako na ostro, jo, to vůbec. Když bych na toho koně ani nevylezla, normálně nechodím na výšku. Takže to je výhoda té ketózy prostě, že... Ale to si myslím, že jako kdo se na tom takhle blbě, jako já, že by fakt asi stačilo prostě 3 dny předtím absolutně nepojídat žádný karboše, protože ten karbo... Představte si, jako když dáte těsto do díže, jo. Těsto do díže. No a ono tam jako kyne, tak vlastně jakýkoliv karbohydrát strčíte do sebe, tak přesně on tohle dělá jako ve vás, jo. Ještě to zapijete něčím, jo. Tak ono to prostě pak takhle kyne, no a tak jako není divný. A v 5 stáváte dobrovolně? Jasně. To je super, to by vás nezabilo. Ale taky jsem... Jako byla ve věku, kdyby mi někdo zavolal v 9 ráno, tak jsem mu vynadala, jako, že si náhodou neví, co je slušnost a proč volá lidem v noci. Jako, a úplně to myslím vážně. Ale teď stávám dobrovolně. No. Dneska teda jsem stala... Teďko jako stávám asi už trošku díl. V 5:30. To je jako paradox, jo, protože venku už je v 5 hodin skoro světlo. Nebo ještě ne, v 5:30, já si myslím. A místo, abych teda jako stávala třeba ještě dřív, řekněme, tak vlastně jako stávám trochu díl, protože večer koníkům dávám až v 6, kolik je, za chvíli se půjdu na ně podívat. Ne v 5, jako v zimě, to jim prostě dávám, jak se v 5 setmí, tak jim dávám. Teď jim dávám až jako v 6, a, protože jezdíme díl na výšky a oni žerou venku. A, takže se snažím i stávat jako trošku díl, ale tím, jak furt teďko ráno mrzne, tak zase jako mám starost, aby jim nebyla zima to. Takže já stávám dobrovolně v 5 a to je super. To prostě musíte fakt jako vyzkoušet. Ono, ty, jako co, tak si prostě jdete, já nevím, v kolik chodíte spát, tak potom dlouho spíte. Ale když si půjdete lehnout třeba v 5:30, 10 a 7 je 17, 7 a půl hodiny, mně stačí.
takže a když potřebujete víc, tak si půjdete lehnout v 9, protože stejně, když jako si nejdete lehnout, tak děláte něco tak strašně zásadního, že buď čumíte na televizi debilní, anebo čumíte do mobilu, jako, tak to si běžte radši lehnout. To je zdravější. A Cindy, kolikrát denně jíteš se v ketoze, to jsem řekla. A v 5 stáváte dobrovolně a muffiny nejsou sacharidy. Andy, já ty jsi je neviděla. A asi si to neslyšela, pusti to od začátku, jo? Muž šel okolo mě a nakoukl do telefonu a říká, že vypadáte jako hlavní koordinátorka Halloweenu. No jo, doufám, že jste mu řekla, či je to práce. A mě nesere, nebo mi taky koupí nějaký SUVčko. A ještě koupelnu mi má zrekonstruovat, jako. Keto mafínci jsou z mletého masa, síru a vejce. Ano, keto, musím vám to hned vysvětlila. Andy. To jsou dívej, já ti ho ukážu, teda, když jsi přišla jako pozdě do vysílání. Toto je můj mafinek. Vidíš, tady je masíčko mletý a tady je vajíčko. A tady to je trošku připálený žloudek, který Joske mi vrátil, jakože byl tam nějaký kus plastu v tom. A já to zkoumala, pak říkám, ty, to je žloudek. Už jsem úplně přežrana. Oh, no, děvčata, tak asi už to ukončíme, co? Hezky. Ještě tam mám teda nějaký ty záludné otázky. A to Japonsko, to bychom si nechali jako extra. Uděláme takovou sérii, já udělám možná novou sérii, jako, že jo, na YouTube to máme v playlistech, tak udělám nový playlist a tam to se bude jenom Japonska týkat. Na zdraví. Tak se uvidíme ráno, jo? Ne, to jsou carnivore muffiny. Oni to nejsou keto muffiny, oni jsou to carnivore muffiny. To je ta masová dieta. Ale tak, že jo, to je i jako ketozomínu. Tak krasavice moje. Je vás tady 22. To je hezký číslo. To se narodil Jošík. A je to dvakrát tolik mýho hezkýho čísla 11, co jsem se narodila já. Zdravím, moc ráda vás sleduju. Dnes mám poprvé štěstí na živáka, jste super. O, děkuji, to jste hezky poslouchá. Řekněte mi to ještě víckrát. Viděli jste mýho jelena? Sledujte. To je věšáček. To jsem zase někde viděla, jak jsem se musela koupit. Od té doby to tady leží, protože nevím furt, kam ho mám dát, jelena. Nevím, kam ho dát a co na něj věšet. Tady mám připravený sadu triček, ty půjdou na bazárek. Nebo košile trička, to bude na bazárek. Jako jeden velký pakl. Jedno. Druhý, to je černý, tady s těma krajkama, to asi nevidíte. Pak tahle košile. Pak tohle tílko, krásný. A pak tahle košile z New Yorku. Zase jsem se rozhodla to prodávat jako povíc. Jo, předtím jsem to měla jakože po jednom, nebo tak, já jsem dělala jako velký sady, že třeba 10 těhle košil, nebo 5 těhle košil, bude stát třeba 150 Kč, nebo tak. A pak se jsem dělala jako po jednom a teď jsem si říkala, jako, že to zkusím jako zase ve větším, abych se toho jako rychleji zbavila. Sice jako mám takový, jako, že proč se toho mám jako zbavovat a pak zase jo, protože si mám to všechno zjednodušit a říkám, to ničemu jako nevadí. Pak zase budu hledat černobílý tričko, protože si budu chtít udělat tadyhle Chanel styling. No, takže je možný, že to tam zase vrátím. Jste miláček. Jo, no, to já takhle na dálku, ale jenom. Nebojte, jenom na dálku. Takže žádný osobní setkávání se mnou není doporučováno. Tak krasavice moje, já se dopojím na ty moje miminka. Když tak vám je pustím do příběhu. Oni dneska jsem jim přivezla 4 pytle mrkve. To jste měli vidět ty nozdříčky, ty. Ty mějí takhle jenom sesáky až ve stodole. Jak oni cítěj. Já teď čtu tu knížku a tam píšou, to mě teda jako, trošku mě zajímalo, jak na to přišli, jak to jako spočítali, jo. Ale jak kuně řechtá, jako. Takže oni rozlišej 10 milionů druhů řechtání a že dokážou normálně rozlišit třeba, jestli to je klisna, jestli to je kůň, jaký mají postavení ve stádě, jestli jako řechtá, protože je šťastný, nebo protože se bojí, nebo protože něco někde hoří, nebo protože má hlad. A dokonce, když je to kůň, který ho zná, tak ho rozezná, jakože třeba si řekne, jo, to je safír, ten zase řve, ať se vrátím domů, nebo jo, to je safír, zase otravuje, že chce mrkev. To je hustý, že?
No a strašně moc zajímavých těch věcí. A jako prostě, jak mají strašně vytříbe. Oni nevidějí moc, neslyšejí moc. Překvapivý. Ale extrémně dobrý nos mají. Jo, že i jako třeba je, já jsem si myslela, že Joey k tu trávu a tak, on prostě, když vidí, když se vlevo objeví vřes, tak on je úplně hin, on prostě se vrhá tam doleva, úplně prostě ne, jdeme tam, a já ne, nejdeme tam, jdeme, pokud jdeme rovně. Já chci ten vřes. A jestli ho teda jako cítí. A to mě, ještě mě přišlo hezký, to jsem četla teďko, že jak my lidi jsme vlastně jako tak fixovaný na všechno, co je z dětství, jo, nebo jak prostě máme i traumata z dětství a všechny programy, tak tam dneska jsem četla, že mají svoje oblíbené trávy a semínka a takový a že prostě většinou jejich nejoblíbenější je tráva je ta, kterou jedli jako malí koblížci, jako malí Ježišmarja, mám výpadek zase, kůzlátka, koblížci, ježiš, jak se řekne, malý kuň, hříbátko, jako malý hříbátka. A nebo který jedla jejich maminka a oni ho cucali v mlíčku, tu vůni, tý trávy z jejího mlíčka, tak to je jejich nejoblíbenější. To jsou takový kulíšci. Já chci poníčka, krucina, tady mám všechno, jenom tady toho. Furt ho nemám na tom záchodě. Hříbata, no, už jsem si vzpomněla. Je hrozný se mnou. Já normálně zapomenu za chvíli česky. Protože já celý den vlastně mluvím, že jo, japonsky a všechno, co poslouchám a studuju, tak je v angličtině. A česky mluvím jenom s vámi v koupelně. Tak, děvčata moje, mějte krásný zbytek dne. Děkuju, že jste se mnou strávili první část mých narozeninových post-mortem oslav. Jo, a ráno vám řeknu, připomeňte mi, když tak ráno, Petruško, připomeňte mi. Jednak jako návštěva mojí maminky, jo. Něco není dobře, děvčata. A potom připomeňte mi pána z mrkví a bříško, jo, bolení bříška. Strašně zajímavá story. Tak, mějte se krásně. Čau.